jo, a ty oříšky a tak. Já vím, no, já jsem tam koupit, každý druhý týden bude přednáška o zdraví, o prevenci. Přednáší tam pan doktor Milan Moskala a řada dalších významných lektorů. A dozvíte se tam, jaké používat bylinky při různých onemocněních. Dozvíte se tam, jak používat vodoléčby, jaké detoxikace. Naučíte se tam vesele myslet, pěstovat pozitivní emoce. No a také tam budou vždycky takové ochutnávky zdravé výživy. A dokonce zdarma tam můžete mít i masáž šíje.